V minulém díle jste viděli. Jsi prostě dead. Co to bylo? A teď pokračujeme. Ale co chceš? Co, řekni mi, co po ně chceš? Řekni mi, co chceš? Co chceš? Co chceš? Proč mám na sobě krysy? Proč mám na sobě krysy? Proč po mně lezou krysy? Oh. Kámo, kolik to má ještě levelů? Tvoje máma. Good one, good one, Sebastiane. To nejde. Já tam prostě nemůžu. Ale kurva. A proč se to neaktivuje? No proto, ty svině. Chat, sledujte teď tenhle play, který teďko dáme, jo. Nebudete vidět, co jsem udělal. On po mně jde celý strom. On po mně jde strom. Já prostě prohraju proti vyprcaným Entum z Pána prstenů! Yes! Proč tam za mnou stojí nám? Kámo, tak to jdi do hajzlu, ty vole, to mi tomu ukazuje, kam mám jako jít. Já jsem tak unlucky. To je blbost, ty jsi strašně pomalej, ty vole, když jdeš doleva a doprava. Vojto, uklidni se. Oh! Yes! Ona ta hra půjde. Dorazil jsem do Ugandy. Tak tobě jebe, já musím obrátit Ugandan squad. A ještě na to naskočit. A do toho na mě padají Super Soldiers. Hail to the king, baby. Hey, yes. Proč je tady tma? Proč ho nevidím? Do prdele, Whitehard do mě sjede z prdele. Pojď. Ty ne, to snad ne, kurva. To mě fakt poser. Já to jebu. Už jsem to skoro měl. Počkej, můžu do něj nějak střílet? Ne, tady jasně nemáš. Ačkoliv se to jmenuje Agrgan, tak gun už jsem dlouho neměl, no. Já už to chápu, chat. No, po mně střílí mléko, protože Pavel jednou pil mlíko na streamu a pobyl se z toho, dostal ban. já už to chápu. Ty, to je trošku moc League of Legends klientů, ne? Rito! Pavle, strč si to mlíko do hajzlu. Normálně si ho prostě análně. Zaveď si ho trubicí do prdele. Já nechci tolik League of Legends. League of Legends mi skurvilo život. Kolik těch mlík? Kámo, tohle je důchodcovský slevy v Kaufu. Co je tak funny, Pavle? Co je tak funny? Tvoje SPZ-ka LOL Pavel na kolejích? To je teprve opravdový humor. Kámo, to fyzicky není možný. Tolik League of Legends klientů. Tohle by nikdo nepřežil, tohle by nepřežil ani Tyler One, tolik League of Legends klientů. Měsíčně si hru ale spolu... Drž ho, bo mě to je uprdele, kolik League of Legends idiotů to hraje. Easy. Co to je? Proč to je rudý? Ha. Takhle prostě už nikdy v životě neudělat žádnou fan hru, žádný Force and Buy, žádný Agrgan, žádný vole wannabe man, doslova žádnou prostě už videohru neudělat nikdy. Ty vole, to je furt League of Legends! Proč má pistoli? Proč ten Pavel musí být tak OP v každý hře? Sníž si obtížnost? To je idiot, to je debil, to je new friend. Já platforma končí. Rozumíš mi? Do prdele s multiplayerovou videohrou typu MOBA! League of Legends! Já to prostě jebu. Kurvená videohra. Klidně skipni Herdina.
Já mám prohrát proti nějakému zasranému třicátníkovi streamerskému. Zposral, ne? Hovno. Už jsem viděl, jak ho mám porazit. Vidím, že to jde ho porazit, tak ho prostě teďko porazím. Kamu, nenávidím všechny svoje fanoušky, kteří mají dostatek kreativity, aby vytvářeli hry. Kámo, podívej se, do jakého tunelu já zajel. A je prostě 10 skurvených League of Legends klientů. Připravených přímo na moji malou prdelku. Kámo, a já tam ani nemůžu naskočit. Prv moment, kdy tam naskočím, tak přesně na tom místě, kam mám přistát, už tam jsou ready League of Legends klienty. On má pistoli! Jde. Developeri, prosím, udělejte patch. Kurva! Nic neví, já to ne... On je tak neuvěřitelně pomalej. Mně je nablití z toho, jak pomalej on je při tom pohybu zleva doprava. Jak mám vědět, odkud vylítne? To jednu... Počkej moment, neuploadnul dev, už novou verzi tady z té hry, kde je Pavel jednodušší. Teda, chci říct, líp balancnutej. Kámo, těch League of Legends klientů je tak kurevsky moc. Kámo, ten Veigar jebe! Kámo, ten, ej, to není možný, ten Veigar. Já fakt nevím, jak se mu mám vyhnout. Já to nechápu. Ten Pavel je tak neuvěřitelně tvrdej boss. To je sráčka, já tak nenávidím tadyhle z toho bose. Kača, bych měl položit to pití, proč furt držím pití v druhý ruce, když teď to bude intenzivní? 1, 2, 3, 4. Já jsem kokot, on to střel moc nahoru. 2, 3, 4. Proč na mě nelítá ten Veigar teď? Ne! Až ní, a oni jedou dva gačís. Dva. Já musím ještě přeskočit ty gačí gazmy. A to musím stát na pravý straně, když to jede zleva. A tohle to půjde, ty vole. Tohle to je zjednodušený, takže ten Herdin absolutně kurva musí padnout. Nice. Kámo, prosím, řekni mi, že nebude žádná pojebaná kaskáda. Já to prostě zakřikl. Do prdele. Yes! Vykuš mi péro, Pavle. Let's go!